čtenáře Extra.cz zajímá, zda Dagmar Havlová má přítele. Má Dáša přítele? Já bych tomu úplně neříkala takhle. Já si myslím, že kolem ní je někdo, kdo je jí blízký, jako třeba hodně. Ale já se trošičku bojím, že to je takovej jakoby vztah, který... Mně přijde ten chlap jako zadanej, takže spíš mně připadá, jako kdyby měla někoho, kdo je jí blízký, ale byl to nějaký jako kdyby vztah s omezením. Mně on přijde prostě jako zadanej. Já vůbec tady u tý Dáši nemám teda nějaký extra aktuálně. Extra žhavé karty? Co tam máte za karty? To je tadyhle, to je on, to je prostě člověk, který by mohl se točit i kolem nějakých právních úkonů. Každopádně on je jí velmi blízko, to je pravda, ale on tady má vedle sebe jakoby rodinu. A tady tyhle ty karty spíš hovoří o tom, jakoby ta Dáša... ani úplně nechtěla. Ona tady toho poustevníka v podstatě má ze svý vůle, i když je trošičku vynucený, ale vlastně to není o tom, že by ona to vnímala v těch kartách jako nějaký konec světa. Já si dokonce myslím, že ona tak nějak jako vyhodnotila, že nechce žádnýho chlapa jako na furt.